Nathan Puilu. Vypravím se do nádoru. Ale... bojím se vás. Jsem rád, že mě vezmeš sebou. Nebo snad ne? Doufám, že půjdu taky, protože mám tak sexy hlas. Vezmeš si mě. Chcete mě? Půjdu na světka! To je všechno strašně pěkný. Teď už nám chybí jenom... kuchař, debil a věštec. Hej! Já umím celkem slušně vařit! Taky celkem slušně smrdíš. Poznal jsem to, protože všem veverkám pukly hlavy. Jdeme správně do jídelny? Umím trochu věštit. Neříkal tady někdo něco o slimácích? Mimochodem, já jsem tak trochu debil. Trošku. Malinko. Fakt? Oni si všimli, Pepine. Pár pařmenů. Takže? Budete společenstvo tento nancu. Multifunkčního? S básničkou uvnitř?